Tak dobrý den. Dobrý den. Tak máme lockdown, můžeme se pohybovat pouze po okresu, takže musíme změnit destinaci, kam na kafe míříme. Tak jsme přemýšleli, která kavárna je nejdál, aby nám to dalo na povídání. No a jedeme teda v rámci okresu Hradec Králové do Nechanic. Ano, to je nejdál dostupná nejvzdálenější kavárna. A taky je zajímavá tím, že tam na brigádu v letě chodí učitelé, takže je to vlastně učitelská takže kavárna. Takže jedeme do učitelské kavárny. A my známe tu kavárnu, je to kavárna Ani z Harachu a můžeme jí moc doporučit, takže už se tam těšíme. My jsme tam byli jednou, že jo, ale bylo dobré. Jako, ale tak můžu stát jako podpořit nějak. Určitě, ne? Určitě. No, tak. No, je to hezký prostředí. No, jako takhle, byli jsme tam jednou, ale já můžu říct, že vždycky, když jsem tam byl, tak to kafe bylo výborné. Jo, jo. No. No a my jsme posledně slibovali, že budeme pokračovat v heslech, nebo vlastně trošku se to týká bezpečnosti, což ty teď točíš ty podcasty, že jo? To točíme s Pavlem Matějčkem, to je pravda. Dám na to zase k popisku videa odkaz. A budeme i s Pavlem rádi, když nám k tomu dáte nějaký, tak teď nevím, jak se to říká česky, jako připomínky. Připomínky, poznámky, tak, komentáře, no, česky. No, feedback jsem to říkala. Zpětnou vazbu česky, jo? No, když to je taky takový, taky ta zpětná vazba, taky moc učitelský. Jako, jo, že? Reflexe taky, že jo? No. Tak. Prostě když nám napíšete, co vám se na tom líbí a co byste třeba chtěli doplnit. Protože upřímně si myslím, že to jsou docela jako praktické informace nejenom pro ICT metodiky, ale i pro běžný uživatele. Pro všechny. No ale my se zpátky vrátíme teda k heslu. My se možná zpátky vrátíme do Hradce, protože já nevím, kudy. Ne, prostě jedem rovně, tamhle. Jo, jo, na kruháku dobře. Rovně, jedině jo, rovně. Jo, dobře. Tak. No, já jsem se tě chtěla zeptat, že když teda teďka používám různé aplikace a každá aplikace chce nějaké heslo, přihlášení, někde se můžu hlásit Google účtem, někde ale nemůžu, tak a těch hesel a přihlášení prostě přibývá. Tak jestli na to existuje nějaký program, nějaká finta, jo. No, hele, já to vemu. My jsme minule, i moje máma nám to taky říkala, že jsme byli jako až moc edukativní. No, teď jsme to ale taky tak cítili. Tak, a my sami jsme to tak cítili, takže já to vezmu úplně jako opravdu laicky od začátku. A když tak, kdyby to někoho zajímalo víc, tak dám odkaz na ty zdroje, kde toho je víc, jo? Nebo víc do hloubky. Obecně teďka se říká, to je jedna z věcí, na který se shodnou všichni ty experti na bezpečnost, že rozhodně, pokud teda hesla, tak pro každou službu bychom měli no, používat to je právě ono, jiný. To už tak. Jsem někde od tebe asi zaslechla, nebo od někoho jiného, proto se na to ptám, tak. Že teda dřív jsem si říkal, no, tak všude se budu hlásit stejně, to si jednoduše zapamatuju. No, ale jako teda, čím déle kamarádíš s Pavlem Matějčkem, tak jo, tím déle já vnímám jako bezpečnost jako jo, důležitou. Já jo? Taky, je to pravda, a já to teďka na sebe prásknu. Abyste viděli, že i ten machr, co poučuje ostatní, se teda pěkně spálil. My jsme s Pavlem teďka testovali jednu sociální síť, jo. A já jsem v rychlosti tam dal heslo, který už jsem použil někde jinde. A jako na potvoru tu síť hackli. To znamená, unikli, ukradli hesla a přihlašovací údaje. A to je přesně o tom. Když pak nějakému hackerovi se dostane to vaše heslo do ruky a máte tam třeba e-mail, třeba na Gmailu, jo. Tak co on zkusí? On zkusí ten váš jasně, zkusí e-mail to a přihlásit se, dát tam stejný heslo dobře, a pokud máte všude dobře, stejný. Tak. Takže pozor na to, tak jako jo, jedem na bičov, jo, prosím tě. A i mě polilo horko, jsem si říkal, já jsem to heslo použil i jinde, tak jsem strašně rychle jako pelášil to změnit, jo. Jo, takže i mistr Tesař se někdy utne. Jo, mistr Tesař se utne. Já teda jo. Zaprvé, já nejsem žádný mistr Tesař, já jsem takový, jakoby, řekněme, v tomhle tom takový poučený uživatel. Jo, Pavel Matějček, to je teda extra expert, jo. Tak on se tím živil, že jo, tak, živí. No. Ale tak já teda nejsem ani tak jako nedosahuju výše tvých kvalit, zdaleka vůbec v tomhle. Ne. No, vůbec. Jako, ne, vážně. Vůbec. Já tak možná v rovnání toho brádla. Ne, to opravdu, Martino, prostě my se to často
vůbec neuvědomujeme, se řekneme, no a co, tak ať, tak máme slovo. No jasně, slovo. Protože to je pro mě nejjednodušší, že jo, zapamatovat si jedno a hlásit se všude stejně. No ale tak co s tím, když teda teďka už budu poučenější, buď ne, no, tak já jsem rovně, jedem na Mechanice. Jo. No, takže rovně. Tak, já jsem chtěl říct, že to, co teďka řeknu, tak to jsou takové rady, na kterých se snad shodnou možná i všichni ty experti na bezpečnost. To znamená, do každé služby jiný heslo. To je, takže to je základ. Jasně. Teďka ty hesla. Ti zase skáču, jo, abych tě trošku přerušila v tom edukativním. No ale teď si vem, že já se někam hlásím a teď mi tam vyběhne to okno prohlížeče a řekne, že si to uloží. Jo. Uložit. Tak. Tak na to kliknout. No, není to dobrý nápad a není to dobrý nápad ani podle posledních, řekněme, jako poznatků opravdu lidí, kteří tomu hodně rozumějí. Takže fakt jako blbý, když na to kliknu. Je, takhle, já bych řekl, že to je extra blbý hlavně u učitelů, kteří třeba v kabinetě sdílí počítač. Jo. A nebudem si nic nalhávat. Není to vždycky tak, že každý učitel má svůj uživatelský účet. Představte si. Jo, jasně, to si nemusí. Jo, tak. Je to jasné. Takže to znamená, je jeden z důvodů, proč to nedělat, jako proč neukládat hesla do toho prohlížeče. Takže když nemám uživatelský, když je společný počítač, tak bacha na to. Jo, ale co jo. Teda doma? Doma to je taky tak úplně blbý. Je. Daleko lepší. Mám víc proč? Nebo ty důvody, těch důvodů je jakoby několik, jo? Ale ten první, co by nás měl zajímat, zdaleka to není tak bezpečné, jako když se použije nějaký speciální program na ukládání hesel. To za prvé. A za druhé, jako představte si, že třeba teď se vám líbí prohlížeč, já nevím, Chrome, jasně, nebo Edge. Jasně, změním prohlížeč a nemám to. Jo, anebo dostanete k Vánocům, já nevím, iPhone, a doteď jste měli Android třeba. Jo, takže prostě, jasně, no proto musím s tímhle počítat. Jo, je dobrý mít něco, co je jakoby nezávislý na platformě, na prohlížeči i na operačním systému. Něco, co prostě funguje všude. Jasně. Jo? No, takže doporučíš něco? Doporučím, teďka jenom řeknu, že mezi třeba učitelema a ajťákama byla hodně populární služba LastPass. Já jsem ji taky několik let používal. A ten LastPass teďka změnil politiku, takže za peníze. Mm-hmm. Jo? Takže, no a když to je teda za peníze, není to bezpečnější? Ne. To jestli je něco za peníze nebo není, tak vůbec s tím nesouvisí. Záleží na tom, jestli to je důvěryhodný. No a jak zjistím tu důvěryhodnost? No, tu důvěryhodnost zvyšuje to, jestli třeba ta služba prochází pravidelně nějakýma auditama třetích stran. A to znamená, to zjistím jak? A to zjistíš tak, že prostě buď sleduješ ty různé stránky, anebo třeba i ten nebo výrobce, mám tebe za manžela, nebo máš nějakého ajťáka. A ty auditoři se daleko jakoby líp se audituje něco, do čeho vidíš, co je otevřený, co má otevřený kód a je to takzvaný open source. Jo. Takže jedním z takových... Ale takže tohle, teď ti zase skáču do řeči, ale jako reaguju jako učitelka, takže vlastně to doporučení by měl dát nějaký ICT správce nebo někdo, kdo se stará o síť a o tohle to ve škole. Měl by to sledovat. Takhle, sledovat tohle bychom měli určitě. A je to opravdu strašně, jakoby, čím dál důležitější věc, ty správci hesel, jo? Mm-hmm. Protože hesla tady s náma budou ještě hodně dlouho. A i když máme různý dvoufázový ověření, tak stejně do spousty služeb typu, já nevím, bakalář nebo tak, jsou nějaký hesla. A když ty hesla uniknou, tak to je průšvih. No, tam jsou osobní údaje, no. To... A jasně, takže tohle je něco, co by určitě ten správce sledovat jako měl, co by měl sám používat. A hlavně i jako správci to strašně pomůže mentálně, protože já si jako správce, nebo vůbec jako uživatel, já si žádný hesla ani nepamatuju. Jo. No hele, a takže co místo toho LastPass, co použít? Hele, takhle, jestli někomu používá tento používání toho LastPassu vyhovuje, tak LastPass je bezpečný, zaplaťte si, buďte v pohodě, jako je to dobrý správce, jo. Ale já teda za sebe určitě doporučuji správce Bitwarden. Mám ho strašně rád i proto, že je to teda na doporučení Pavla Matějčka. No jasně. Takže tomu fakt jako bezmezně v tomhle věřím, ale je to open source, je to zadarmo, funguje to i na mobilu, což je úžasný, protože vem si, ty si třeba na počítači uložíš do toho heslo
a na mobilu jdeš na když nějakou, se chci přihlásit, tak na stránku, jako... tak ono tam rovnou, a zase já to třeba mám zabezpečený na obličej, jo, takže si to, a tím jsme se možná taky mohli dostat k tomu, jak vlastně se dostaneš do toho správce a proč doporučuji. No tak to bude druhý ten... a pak se tě chci zeptat ještě, jak to je třeba s kartama. Jo. Když používám Revoluta, taky tam jo. mám heslo a tohleto. Jo, no tak, takhle. Takže doporučuješ tady ten program? Doporučuju tenhle ten program určitě, s čistým svědomím, ale jsou různé jiné alternativy. Samozřejmě dobře, třeba... ale jak to funguje? Tak, dobře. Funguje to tak, že si nainstalujete do toho prohlížeče doplněk, do internetu je prohlížeč, že si nainstalujete doplněk, anebo do mobilu aplikaci, a to se vám integruje do toho prohlížeče. To znamená, budete se třeba registrovat na nějakém e-shopu, jo? A teďka, když se tam zaregistrujete a dáte svý údaje a dáte heslo, že tam chcete, buď si můžete nechat přímo vygenerovat to heslo, takže už při tom zadávání hesla on ti tam nabídne, že můžeš svý vygenerovat, anebo tam dáš nějaký třeba svý náhodný, to je jedno. Takže pro každý přihlášení můžu mít jiný heslo, jo? Jasně. A v momentě, kdy to tam dáš jako v tom e-shopu registrovat, tak ti tam vyskočí taková lišta právě toho Bitwardenu. Já teda mluvím o Bitwardenu, ale ono tohleto funguje u všech těch správců podobně. Hodně podobně. A nahoře je prostě, chcete toto heslo uložit jakoby do té bezpečné jako schránky nebo do toho trezoru, většinou se tomu říká trezor, jo? Jako digitální trezor. Ty dáš, že jo, a je to uložený jako, a teďka zase... Pro nějaký e-shop je heslo. Je to uložený jakoby pro nás lajky, to můžeme říct, že to je v cloudu uložený. Jo, no, z toho cloudu se to už skrý. Nejsme lajci, to už my víme. Jasně, ale jenom ajťáky, kdyby to zajímalo, tak Bitwarden můžete provozovat na vlastní infrastruktuře, jo, a s vlastním serverem, ale jo. To jenom jako ajťáci takže... se na nás asi moc nedívají upřímně. Tak. Jasně, takže tohle to je... Dneska jsem ještě nestihl ani ajťáky urazit, takže... Ale, no, tak už jsme jim tam dali úkol, aby sledovali audity tady tak chudáci, no. Takže jako všemu současný době. Ne, naopak, já pro ajťáky chystám dárek a doufám, že to stihnu příští týden představit. To nevím teda. Já doufám, že jo. Dobře, takže to mám, pomocí toho... Ty si to nainstaluješ, zřídíš si tam samozřejmě nějaký účet, zaregistruješ se tam. A heslem. A to je jediný heslo, který si musíš pamatovat. No. Protože to je tvůj jako přístup k tomu trezoru. Tak je to jako kdyby jsme to přirovnali fyzicky. Je to jako kdybyste měli doma trezor, do něj si dávali všechno, třeba všechny smlouvy. Vlevo na bydžov. Jo. A taky si nepamatujete čísla smluv nebo tak. Ale máte to v tom trezoru. Jasně. A jediný, co musíte vědět, je, jak vlastně se do toho trezoru dostat. Takže vy si pamatujete to takzvané to hlavní heslo, jo? Jo, takže jedno si zapamatuju a zbytek už bych tam měla uložený. Takže podle toho, kam se budu hlásit, tak ono mi to nabídne a to, pak co si to nainstalujete na mobil, do práce na počítač, doma na počítač, já nevím, na tablet a všude máte ty hesla. To je mentálně strašná úleva. No i když se ale jako říká, že když si něco pamatuješ, že si cvičíš paměť, jo? No dobře, ale ty hesla... Já vím, pak máš 3 pokusy a když to nedáš, tak se to zablokuje. No. Ono je spíš jakoby výhoda si nepamatovat. Jo. Když přestoupíš na ten systém, že opravdu máš jenom to heslo jako to hlavní k tomu trezoru, tak ty ostatní už jako není moc důvod si je pamatovat. Jo. A oni ani pamatovat nejdou, protože pokud si to heslo uděláme sami, typu třeba dáme, já nevím, mám doma psa a kočku a rybičky a dáme třeba první písmenka z těch slov, tak to zapamatujeme. Ale jakmile tam dáte vygenerovat to heslo, aby bylo bezpečný, tak vlastně zjistíte, že to je změť znaku. Protože ty hesla, které se dají zapamatovat, tak ty se dají velice snadno rozlomit nějakým třeba slovníkovým útokem. Takže jako je to blbý takhle říct, ale vlastně bychom si ani neměli pamatovat. No a platí to třeba, já používám Revolutku a tam mám taky heslo, to znamená mám nějakou virtuální kartu, že nechci platit v e-shopech jako svojí bankovní kartou, tak tam to platí úplně to samé? Jo, no tak třeba u ty Revolutky ještě je něco, co už bychom vlastně řekli, že to je dvoufázový ověření. A tam, jakmile se třeba z ty Revolutky něco začíná strhávat, nebo to, tak ještě se ti na mobilu
Jo, tam, no. Jo? Bavíme se teďka o té kartě fyzický, že přijdu třeba, já s ní platím parkování, přijdu tam, zaplatím parkování a na mobilu mi tam skočí, že to třeba chce potvrdit nebo tak, jo? No, nebo i když platím to virtuální, tak když to je, takhle se mně stalo, že mě zablokli, nezaplatili a byl to podezřelý nějaký e-shop, taky podezřelé levný boty, no. Takže, jo, jako tu Revolutku, jako teď jsme trošku odběhli, ale Revolutku já rozhodně můžu doporučit na nákupy. Jo, to je takový hezký, no. A je to hrozně příjemná věc a jako já jsem s tím hrozně spokojený a používám to i, mám v autě tu fyzickou kartu, kdybych se dostal někdy do nějakých trablů, tak abych měl i fyzicky nějakou kartu. Ale ty jsi ještě říkal, jeden furt rovně, jo, přes náměstí, ty jsi ještě říkal takový to ověření, že jako na obličej, nebo to bylo do toho no vytvornu, nebo já už asi vím, na co se chci zeptat. No. Ten Bitwarden se dá nastavit tak, že když si ho chceš na mobilu otevřít těm heslům, jo, tak nemusí zadávat to heslo. Protože ten mobil má spoustu jiných možností, jak se ověřit. Ruku, třeba otisk prstu, nebo nějaký gesto, nebo tak. A ten Bitwarden umí spolupracovat s tím třeba rozpoznáváním obličeje. Takže pokud na mobilu máte rozpoznávání obličeje, tak až to bude možné, otočte se. No. Ne, tak pokud máte rozpoznávání obličeje, tak pak to funguje velice pohodlně, vy dáte třeba do toho e-shopu jenom vyplnit údaje, on vás vyzve, abyste se oskenovali obličeje a on to vyplní za vás. Takže to je jako na tom, na tom mobilu, že vlastně to a heslo... A když teda se ostříhám, tak to taky musím měnit. Ano. Ne, pardon. Když se ostříháš, tak vůbec se nic nestane. Jo. No, znamená, že bere jen rysy v obličeji, nebere vlasy. Ono to je strašně složitá technologie a jenom abyste si nemysleli, to není jako že obrázek. Jo, to prostě uloží jako vlastně strukturu toho obličeje. Takže to nejde třeba očůrat tím, že bys tam dala fotku. Jo. Takže opravdu jako ta technologie je v současné době to Face ID je nejbezpečnější. Kdo nemá Face ID, otisk prstu určitě doporučuju. A určitě nedoporučuju nějaký gesto. Jo. Protože to stačí ten mobil takhle vzít, a podívat se, jak je mastný a zkusit to zleva doprava nebo zprava doleva a je to a hnedka je to jasný. Jo. A tohle je i dobrý, když třeba ten mobil, já vím, že by se to nemělo, ale stejně vím, že to lidi dělají, když to třeba půjčíte dítěti. Tak nějakou náhodou to dítě se dostane do toho mobilu. A nic se nestane, prostě má vyplnit do e-shopu něco, tak nic, vyzve ho to k skenu obličeje a zjistí to, že je zamítnuto. Takže jste v pohodě. A nebo malý dítě, když si jakoby omylem se s tím hraje a otevře to, tak taky tak, se s tím a to může. Jsem ještě chtěl říct, že ten Bitwarden, já ho mám nastavený. Implicitně, já ho mám tak, jak... Musíš mluvit česky. No, chtěl jsem říct defaultně, no. Prostě, když ho nainstalujete, tak ono jakoby od výrobce je to nastavený tak, nebo od těch autorů, že vy, když si ten doplněk dáte do toho prohlížeče, tak abyste ho mohli používat při každém spuštění toho prohlížeče, tak ho musíte zadat to heslo, to hlavní heslo. Což je super, protože když odejdeš od počítače a máš třeba kolegy v kabinetě, tak on přijde k prohlížeči a pokud si ho předtím zavřela ten prohlížeč a on ho pustí, tak ten Bitwarden je stejně zamknutý. Jo, což je úplně úžasný. Takže je to trošku možná, můžete říct nepohodlný, ale je to jistota. Je to jistota. Strašně to pomůže. Jako. Jo, takže to... No, tak já bych řekla, že takových těch... No a ještě těch informací bylo poměrně hodně. Já vím, ale ještě něco takové k tomu, kdo má třeba rodiče méně zdatný, nebo tak tohle bych chtěl říct, jo? Nebo třeba máte děti nebo manželku, s kterou chcete prostě sdílet kus nějaký část hesel. No. Jo? Typicky třeba moje máma má na Facebook nějaké přihlašovací údaje, ale já je mám uložený u sebe taky. No jasně. Jo? No. A tady je možné ty hesla, které chcete s někým sdílet, taky mít chlíveček, trezurek. Jo, říká se tomu kolekce. No. Jo, a vy to můžete tam nazdílet. Sdílený trezurek, jo. Jo, sdílený trezurek, no. Jo, no tak to mně připadá lepší než kolekce, jo. No prostě v tom trezoru máš milion hesel. Šuplík v trezoru. A v tom šuplíku máš, v tom trezoru máš šuplík, kde je 20 hesel třeba. A ty mám společný třeba s někým. Jo. No
tak to je šikovný. Je to šikovný, no. A je to šikovný. Prostě je tam i za peníze taky verze, když by to někomu nestačilo. Ale jako normálně mi to jako uživateli stačí. Ale normálně úplně jako uživateli naprosto luxusně to prostě stačí, jo. Dobře, no. No, tak já bych teďka... Já se přiznám, že vůbec nevím, jak jsme daleko od ty kavárny, na kolik máme času, ale myslím ještě si, máme kousek. Jo? No. Měli bychom říct nějaký pozitivní věci. Něco pozitivní, no to mě bereš, prostě protože já jsem chtěla říct, že jako jsem měla tenhle týden strašně hezký zážitek, kdy jsem se domluvila s učitelkama z jedné hradecké základní školy a měli jsme takový session na... nad aplikací. Mě budeš říkat, že já nemluvím česky, že jo? No dobře, no, tak jsme měli jako teď meeting, viď? Ne, prostě měli jsme schůzku. Ještě jste měli brainwashing. To jsme neměli. No, měli jsme schůzku a online schůzku a privátní byl, nebo primární byl jako Nearpod, nebo to bylo to, co jsme jako chtěli řešit. Já jsem jim to ukazovala, ale pak nechci říct, že se to zvrhlo, ale pak jsme si předávali zkušenosti, skončili jsme Jamboard a podobně a hodinu a půl jsme se bavili o tom, jaký aplikace vylepší, teď nechci říct, teďka ten, slušně se chci vyjádřit, ten současný stav, ale prostě co může pomoct, aby třeba i ty prvňáci, druháci, ale obecně. A já jsem byla úplně nadšená z toho, jak oni jsou jako naladěný na to přijímat nové věci a zkoušet to, aby je to bavilo. Což si myslím, že je jako bezvadný. No tak já teda se k tomuhle přidám, protože takhle zaprvé můžu tuto zkušenost potvrdit. Vím, že minule jsme se bavili o tom, že jsme trošku z toho takový skrouhlí, že ty lidi jsou taky už unavený a teď ten stav je ještě jakoby legislativně horší. Že jo? Takže, jo. Jsou v tom školky všechno. No a já teda osobně taky k tomu dám jednu věc. Já neznám, opravdu neznám horší téma, než je autorský zákon, autorský práva. To vyvolává tolik negativních emocí. A představ si, já jsem měl už dva webináře pro tady místní akční skupiny, pro různý místní akční skupiny, jo? Čili z různých krajů ty lidi byli. A úplně mě to nabilo pozitivní energii, protože tam přišli lidi, kteří jako byli naladěný ve smyslu, ale i třeba s knihovny tam byla paní, víš, jo. A říkali, my víme, že to porušuje, my se to chceme naučit dělat pořádně. No, to je super. No. Víme, že to je ta horší cesta, jako ta náročnější, ale prostě chceme i těm dětem dávat dobrý příklad a tak dál. A tohle, když se povede... Tak chceš říct, že první březnový týden nám přinesl pozitiva v tomhle to. Jinak no, samá negativa... Ne, ale... to bych takhle, já bych to neřekl. Já bych řekl, že těch pozitivních věcí v tom týdnu bylo strašně moc. Opravdu, že jo. Já jsem o něčem jsem i psal na Facebook a tak, ale... Jako jo, ale já mám radost, že v tom současném stavu, kdy fakt jako vlastně nesmíme z okresu, nesmíš jít běhat jinam než v Hradci, jo, a podobně, tak ty lidi, že prostě najdou tu energii, pozitivní energii a jako snažej se... No, a mně dokonce připadá, že ta pozitivní energie o to víc jakoby vybírá. No možná jo, že se jako snažíme si ty věci fakt jako vylepšovat. No, abychom se z toho nezbláznili, tak, že jo. A já jsem třeba, teď já doufám, že to nevyzní nějak zle, nebo, ale já jsem třeba po dlouhé době viděl své studenty, protože já jsem... Online, no. Já jsem je nikdy za ty roky, co učím přezový, tak jsem je nikdy neviděl, jo. Hmm. A když, tak jsem viděl třeba jednoho. A teďka jsem měl, tenhle týden jsem měl konzultaci a jako kamery zapnutý, jelo tak to, jo. A já jsem říkal, ale nemusíte, nechte si je vypnutý, když jako v pohodě. A oni mi začali ukazovat nějaké věci, jako pozadí a tak dál. Pozadí jako... Dobrý, no. Měla tam jedna holka Paříž, jo, a tak. A bylo to úplně úžasný. Takže jako dějou se opravdu skvělý věci, jo. Tak my vám za to děkujeme, když nás takhle potěšíte a když nás vlastně nabijete. A budeme se těšit i na komentáře těch, kteří posloucháte naše povídání cestou na kafe. Jo, a teď mě tak došlo teda, že už jsme asi zřejmě tady? Jsme tady, aha, jo. Dobře. Tak jo, tak moc děkujeme a máme z toho velkou radost a přejeme vám, aby trošku ty radosti jste taky od nás třeba nějak vstřebali
a nenechte se otrávit. A je to potřeba v současné době. Je to potřeba. A ještě je taky potřeba v současné době, ale to se hodí vždycky, aby jsme měli na tom kanále už konečně těch 1000 odběratelů. No to by takže bylo jestli super. Máte ještě nějakého bratrance, nebo někoho, kdo nemá prostě odběr na našem super kanálu, tak je potřeba to napravit. Tak jo, mějte se hezky. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou.